Díky revoluci... To je vyhlášení války. Ne, to už je sama válka. Přišel o všechno. Bůh s tebou, synu. Otče, otče! Zůstal mu jenom... Dejte mi týden a svůj dluh splatím. Poručím se, pane hrabě. Nejvěrnější přítel. Kinče, rok a půl stará klisna. Kde se vzalo tolik vědění pod tak roztomilými kadezemi? Nestačí jen hladit, musíš ho skrotit. Ne, nikdo jí být nebude. Kůň? Kůň málem zabil moji dceru, který neprohrál. Ještě si to můžeš rozmyslet. Žádná žena za to nestojí. Jediný dostěh. Když Kinčem vyhraje zámek a panství, budou opět vaše. Koupíte koně, který pro mě Kinčem porazí. Běž! Velkolepý příběh. Celá Evropa je na tu zázračnou klisnu zvědavá. Takového koně jsem ještě neviděl. Kinčem. V pátek ve 20:15 na Joj Cinema.